Jiří Vichta je 38letý závodník z Jihomoravského kraje. Po tratích rychlostních zkoušek vodí pro naši krajinu poměrně exotické závodní auto. Se svým modrým broukem má za sebou přibližně 100 startů v různých šampionátech. Auto začal stavět v roce 2003 a rok na to již stál na startu první soutěže. První můj závod byl Akuma Pardubice. Samozřejmě volný pohár jsem jezdil Světla Posázavý, komplet ČMPR. A mohl bych říct, že asi opravdu nejhezčí závody byl Kramolín, který byl jenom pro historiky, to byl prostě pro mě asi nejhezčí zážitek. A loni se nám konečně podařilo, že jsme mohli jet startovat v Rakousku a v Německu. Možná vás zajímá, co se v modrém broukovi vlastně skrývá. Jiří Vichta mu věnoval dlouhých 10 let vývoje. Rozdíl mezi původním vozem z roku 2004 a aktuální verzí bude jistě patrný. Obrovský. Motor má o 80 koní víc, máme skládanou Hovlanda, podvozek si bych vychytal, prostě je to úplně jiný auto už. Budeme-li chtít být konkrétnější, brouk má vzduchem chlazený motor o obsahu 1776 kubických centimetrů s upravenými hlavami a ostrou vačkou. Výkon agregátu, který je osazen karburátory Weber, je přibližně 145 koní a dokáže brouka rozhýbat na přibližně 140 až 150 km v hodině. Technickou zajímavostí jsou brzdy z vozu Porsche 944. Nápravy jsou sériové vystužené s komplet podvozkem HP Sporting. V roce 2020 se jihomoravskému jezdci podařilo upravit vůz dle technických pravidel Autoklubu České republiky. Tím unikátnost vozu samozřejmě ještě vzrostla. Můžu říct, že je to konečně první brouk v Česku co na rekách. A zbylí pod fasem oficiálních jsou dva v Německu, jeden v Rakousku, tak jsme čtyři v Evropě. Rozpis čte posledních několik let Jiřímu Vichtovi Martin Čmel. V Českomoravském poháru jejich vůz spadá do třídy H4 a zde pozbírali již několik cenných vavřínů. V roce 2018 to bylo celkově třetí místo, které se jim o rok později podařilo zopakovat. Ve zkrácené sezóně Českomoravského poháru Rally 2020, který čítal tři závody, nazbírali v této třídě dokonce bodů nejvíce a umístili se tak na prvním místě. V roce 2021 by se posádka Viva Racing týmu Jiří Vichta a Martin Čmel chtěla ukázat jak v Českomoravském poháru, tak ve vybraných soutěžích mistrovství České republiky a v neposlední řadě i v zahraničí. Budeme jim držet palce.